Takže vítám vás v dalšího nového videa. Dneska si spustíme novou hru. A to už bylo dávno, ale to už je jedno. Jmenuje se to v 5 nocí u Freddyho Into the Pit. Ta hra už byla celkem dávno na prodeji. To byla dávno na prodeji, takže... Ale teď ji rozdávali v Epic Gameu zdarma. Od 30.10. až 11.6. si můžete sebrat tuto a Bendy Machine hru. Takže... Jakoby, proč si ji nevzat? Proč si ji nevzat? Tak, hned si dáme settings, jo, screen, color. Jak to bude tmavý, jo? Jo, English nechci, protože já nechápu English. Já si dám polský, turký, Russian, jo, dám si ruský, protože já chápu aspoň ruštinu. Text, jazyk, Russian, takže text, Russian, ekran, jo. Audio... data. Takže jo, jdeme si to teď spustím, nevím, jak mě slyšíte, ale... Tak, dla obezčení a optimálnosti. Takže pro obtížení... no... Opitka hry regu. Udělejte si tuhletu sračku. Tehdy centrální obraz, ne, aby to nebylo jen tak vidět, takže kamo, já si to asi udělám takhle, že jinak nevím, takže balance, nevím, co si dáme, takže těžkost, asi si dáme, tady to je strašný a tady to je ještě horší, takže si dáme asi ještě horší, já nevím prostě, jak se to má správně převádět, takže sorry, že já jsem takový kripl, a to je jedno, takže, prolog, můžete chodit raz здесь, Osvade, už musíme jít. Já to budu dělat trochu v jiném tvaru. A víc nemůžeme nikam jít. Ze začátku pizza se zdála plně vynikající, ale chce se něco novýho. Jo, bude tobě os. Pizzerie Jeff's Pizza. Daleko ne... Takže, daleko není nejhorší místo. Každý den léta, takže každý den léta vypadá jako na ten minulý den. Přichožu. Já přicházím, beru si pizzu, několik hodin, vlezím na žluté stěny, koukám na žluté stěny, pokryté, co to je, jo, mastnými, a potom čekám, když ty mě jako vemeš, vyzvedneš, takhle. V čem je tady jakoby zábava? Že dá žrát. Že to zavtra věrno. Já už jsem rád, že zítra se vrátím do školy. Potom no dobrý, já to skipnu, protože já bych to tady četl ještě dlouho, no. Nevím, jako já to tady moc nechci to. Zatím. Fuj, kámo, Ratatouille.
Papme. Tati, my jsme znova přišli pozdě. Paměrka Kranče, to byl sám měst. Pamatuješ si, když tady bylo úplně nejlepší místo? Jo. Moje rodiče si vždycky mě sem vedli. Já si ještě do dneška pamatuju, jak jsem si tady hrál v bazénu s balónkama a úplně jsem si do nich lehl, aby úplně zaryl. Fuj. Vidím, no dobrý, já to tady. Tak давай больше не будем... Protože už nebudeme dál mluvit o tomhletom hnusným bazénu s balónkama. Dveře jsou zavřený. Úplně to neumím úplně překládat, ale to... Oho. On tady je doopravdy. Je mnoho měr. Vypadá to trochu hnusně, ale vypadá to docela zajímavě. Co bude dělat táta, když já se schovám co bude dělat táta, když já se tady schovám a v podstatě jakoby zmizím na na nějakou chvilku. Možná on tehdy pochopí, že nemá cenu mě samoho. Prostě samo. Ne, počkej. Že to nemá cenu jako tady nechávat samotnýho. V takovém kurva. V takovém hnusném místě, tak. Naděješ to? No, aby tady nedostal nějaký virus. Pardon. Mám takový malý... Mám tady to. Co se... Tak. Sedli jsme se... Kde jsme byli? Aha, my už jsme byli tak. Tady ty panáčky vypadají na ty, který jsem maloval. To je jako hodně dobře, no. Táta řekl, že potom mi... Táta mi řekl, že pak pojedeme koukat na kino, no tak to se povyprdilo. Jo. Ej, Bonnie. Kámo, co tenhle zajíc dělá? Pochopím ještě slepice a medvěd, jo. Ale co ten zajíc? To asi nebude úplně tak pro 12 let, možná i méně, já nevím na kolik tady ta hra je jakoby dělaná. No ale ten Bonnie asi fakt se nějak překoukl. Hej kámo. Hej kámo, máš pěkný oblečení, nikdy jsem neviděl takový oblek. Díky. Mně nравится tvoje fotbalka, budeš prošlo. Mně se líbí tvoje triko, budeš prošlo. Budoucí minulejška. Je to moje oblíbený starý film. Já to nechci překládat, protože já to překládám, vole. No, kámo, prosím, proč se bavit? Je tam nějaký borec. Zkusíme se tam vejít.
No hajzlo. A nevím, co mám dělat. Jo, cel. Cheap i Michael vzali. Jo, musíme se jakoby setkat s těmi borsami, ale kam ten zajíc pořadil nějaký sračky. Ten pořad Jacka. Speedrun, ne, bro. Kupon na pirátskou party Foxyho. Ty vole, náhodou, hezky. Ale ten Freddy mi připomíná jeden takový, nebo film? Ale to já nevím, co to už je. A kam, kde je ta party vylezona? Jo, tady. Hezky mi. Já skoro. Máme to. Osvalde Makina. Ty zmar. Máme 310, haha. Tak. Tak. No, demente, ale jste tady na cestě. Jdem sem. A tam byly ty dveře, ale nevím, jestli budou... Nevím, jestli jsou otevřený. Jdi do hajzlu. Jde. Tak a tady... tak tady se někam nemůžu. Aha. Jako do něj? Aha. No, Digoš. To je strašný Digoš. Jiný Digoš. Dobrý. Kurva.
Tak to byl co za kokot? Jo, jenom neřvi. Dobrý fotr. Fotr. A. Zase jako kam máme jít? Jako tam? Got it. No já přestaň tak řvát, more. Řvete jako kdyby vás tam vole dali na nůž, vole. Jo, hezlo. Ty vole, ty musíš fakt najít čipa Michaela, vole. Debile. A tak ty jsi taky dobrý kokos. Ty krple jeden. Tak to zrej. More, zrej. Come here, boy. Oj. Má zajímavý. Kokot to je nosný. Bu. No kokote, sežral si tu židli, co? Sežral, vole. Kokote. Drž hubou, vole. Ješ, nemůžeš mě najít, kokote velký. Dobrý kokot. Osamělý kokot. A v podstatě bych jsem se taky mohl... jsem schodný. To je super, ale zatím kokotem nechci nějak moc chodit. Víš, jako... No jako někde tam spává, ale...
No, tak někam jinam. Ale kam? A kamo? Tak ty jsi taky dobrý kokos, než se zachránit, kamo, vyzhledal někoho jiného, já ty kokos. Tak já bych to možná taky dělal, ale kam, když tady ty vole nemáš. A držbu, jestli někdo neptal. Tak jako by, co bys měl dělat teďko? Napište do komentu, co byste dělali vy třeba. Já asi bych nebyl takový kokot a nechodil bych za ním. No počkej, tady jsou ty kokoti, ne, roboti. Tak co, vržou vám vaše paty, co? No, aha, jumpy. Haha. Kokot je starý. Si nedohnal. Ne, tady je. No, tady jsem. Osvalde, o čem si jenom myslel? Schovat se v tady tom hnusným starým. Ty jsi neslyšel, jak jsem tě volal? O piči, tati, ne. Ty kokote. No dobrý, dělej, pomož mu. No dobrý, nic se mu nestalo, neokousl mu nic, ne, neokousl, takže. Teď jsi v pohodě. A. Tak dobrou noči. Dobrou noc, ale hoši. Stop. Jeff. Mně se zdá, že s tátou se něco stalo. Jakoby asi je úplně v pořádku. Ty jsi asi prachu načuchal. Běž se domů si odpočinout. Počkej. Takže Impater. No, kokot jsem. Takže noc první. I've nothing playing. Jinak napomínám to z 4. dílu. Ty sračky. Flexing catting. Flexing cat. Kočka flexi. Kočka flexi. Já nevím, co mám dělat. Kočkoláda, vole. Kočokoláda, vole. Já ten robot se tady, vole, ulehl. Kokote, vole, víš si. Já jsem viděl mobilci od táty a trum. Já nevím, co tady máš, ale dobrý. A nechceš se jít vyspat radši. A myslím, že by ti to teď asi nejspíš pomohlo, kamo. Jo, zavolat mám někam, přes co, vole. Já mám, vole, přes co zavolat. Kde mám něco, vole? Správně zmrdé jeden. A zase flaxící kočka, kočko. Ej, kokot. Jsi taky dobrý kokot.
můžeme vyrazit. Do piče, to se mi budeš ještě vysmívat, jo. Zmrde. Hlavně, že tady nemám žádnou mobilitu, víš. Já mám, držu kokote. Tady. No, hele. Už mám mobil. Někde kámo doma. Tak zkusíme zavolat, no. Aha. Počkej, jaký to tam bylo? 1980. Tak. OK. Tak. Takže co když zkusíme? Jak blbec, ty vole. To už očekávali, nekyčuje na něho. Jdeš? Tak teď jsem to prošel jak borec, kámo. Knížka. Takže, technik, mechanik. Jděte do hajzlu. Jump. Kokos se vrátil. Tu. Bom. Co se směješ, ty krple, vole? Takovýhle, ne? Jump. Kokota. Co mi ještě budeš smát, jo? Krpl.
Au. Můj loket. Chodíš, jo, kokot.